Tady s Fáčkem taháčka o třetí místo 6-5. Otočil z 1-3, pěkně. To není jak první zápas 6-1. Už je to lehčí tempo? Tak Fáčko má lepší fyzičku, nabouchaný z práce. A ty nejsi nabouchaný z práce? Já nic nedělám, sedím, ležím, nebo na to. A musím potrénovat na příští rok. Musíš. Říkám každý rok. Hej, Marv ti nabízí trenérské lekce, zdarma. Ano, pokud Marv vyhraje, tak budu o tom uvažovat. Dobře, dobře, toho si Marv cení. Škoda, že zůstane pouze u úvah.